Den válečných veteránů si v České republice připomínáme už od roku 2001. Dnes již bohužel žijí jen desítky těch, kteří bojovali za naší zemi a za naší svobodu ve druhé světové válce. Zároveň ale každým dnem nám přibývá novodobých válečných veteránů, účastníků zahraničních operací, které mají za cíl udržení míru a stability v dnešním světě. Mnozí z nich se z těchto nasazení také vrátili s trvalými následky, a to ať už zdravotními nebo psychickými. A proto je naší povinností, abychom jim na oplátku za jejich službu pomohli vždy, když to budou potřebovat. Já bych vám chtěla moc a moc poděkovat za každou korunu, kterou Vojenskému fondu Solidarity poskytnete. Ještě jednou jsem strašně moc hrdá na to, že na náměstí Míru slavíme tento významný den. Významný den nejenom v našem kalendáři, ale významný den v našich srdcích.